Dobrý den, přátelé. Po pondělí přichází úterý a po pondělním monitoru jeho úterní nadstavba. Před námi je hodinka toho, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A protože, jak známo, hodina není nafukovací, tak se do dnešní porce toho, co připravil mediální prostor, neprodleně pustíme. Jako první je tu pro vás připraven portál Vaše věc. Tentokrát o takzvané rusofobii. Autorem je Stanislav Hošek. Ještě si dolejme krapet čistého vína. Tentokrát o takzvané rusofobii. Zdůrazňuji hned na začátku, že pokud v textu píšu o národech či státech, tak vždycky mám na mysli jeho vlivové vrstvy, především ty vládnoucí a další mocichtivce. Stejně jako jejich servilní a snaživé slouhy a řadoví občané a lid obecný se vesměs chová poněkud jinak a jsou spíše obětí manipulací ze strany prvně jmenovaných. Ale to snad čtenář sám vypozoruje. Úvodem dvě myšlenky. Udivuje mě, že i renomovaní politologové a dokonce vysoce oceňovaní státníci Západu označují vztahy Západu k Rusku za rusofobii. V mých očích obyvatelstvo Evropy i USA a především jejich mocní se v žádném případě v mně známé minulosti nechovali a v současnosti už vůbec ne, jako osoby propadající chorobné úzkosti a doslova paralyzované strachem z Ruska. V mých očích se naopak verbálně projevují a převážně reálně jednají právě naopak. Takže vztah k Rusku nebude s vysokou pravděpodobností fobií, lec něčím jiným. Dějiny Ruska spíše ukazují, že tento národ vedl více obranných válek, než prokazoval agresí. Měl totiž od poloviny minulého tisíciletí spíše přebytek bohatství, takže z toho důvodu mu nebylo zapotřebí anexí. Všechny státy měly, mají a vždy budou mít ve svém pohraničí konflikty ze sousedy. Tak i Rusko. Pokud ale přece jenom na sousedy zaútočilo, tak převážně z preventivních důvodů, aby nebylo z její strany ohrožováno, kdyby se spolčili s mnohem silnějším protiruským partnerem. Výjimkou snad je jen situace, kdy se Rusko snažilo získat přístup k moři. Rovněž často se Rusko zapojovalo do bojů tehdy, když bylo požádáno o pomoc, či dokonce k zásahu pozváno, ať již fingovaně, či skutečně. Troufám si proto v této souvislosti tvrdit, že ku příkladu Sovětský svaz zahájil válku s Afghánistánem na pozvání v uvozovkách pozvání určité skupiny mocichtivých Afgánců, kteří své choutky zabalili do socialistické ideologie. Dvě prokletí Ruska formující vztahy Západu k němu. Prvním prokletím Ruska je jeho obrovská rozloha s malým počtem obyvatel, leč s převelikými přírodními zdroji. Tato kombinace vytváří stav nutící Rusko vynakládat na svou obranu většinu svých sil. Přesto i za těchto okolností je v neustálém existenčním ohrožení. Proti eventuálním spojeným silám svého okolí dokonce nemá nejmenší šanci. Nelze se proto divit jeho obrovskému jadernému arzenálu a snaze být ve výzbroji stále před eventuálními uchvatiteli. Tento stav naznačuje spíše na strach Ruska, než na strach z Ruska či rusofobii. Na tomto místě je bezpodmínečně nutné zdůraznit, že Rusko nikdy nenapadlo nikoho na protější straně globu, nemělo a nemá policejní stanice v uvozovkách policejní stanice své armády rozesety po celé planetě právě těmi, kteří údajně trpí rusofobií. Druhým jeho prokletím byl vznik Sovětského svazu. Marxismus, bolševismus, socialismus, komunismus a vůbec levicovost nejenže nemají svůj původ v Rusku, ale jsou jednoznačným protikladem ruské duše, řečeno moderní hantýrkou ruských hodnot. Nepřímým důkazem toho může být třeba i fakt, že žádný dlouhodobý vůdce Sovětského svazu nebyl etnickým Rusem. První prokletí má jádro v rozšiřování se Ruska na úkor svého okolí. Nejrychleji se totiž šířilo tam, kde nemělo reálný odpor, na východ.
a to aniž by jeho tehdejší aktéři tušili, jak bohatou zemi fakticky získávají. Nemám zájem uvedený proces v tomto textu hodnotit. Pouze suše konstatuji, že byla o vela humánější než metoda přivandrovalců z Evropy při budování impéria firemní značky USA. Druhé prokletí spočívalo v samotné zakladatelské ideji Sovětského svazu, kterou se deklaroval jako antagonistický alias nesmiřitelný nepřítel zbytku světa. Nesmiřitelný rozpor totiž implikuje nemožnost kompromisů, takže konflikt zaniká teprve zánikem jedné strany sporu. Což se nakonec stalo? Bohužel, nesmiřitelný nepřítel zbytku světa zmizel, leč nesmiřitelnost světa vůči Rusku zůstala. Svět, čti Západ, totiž prakticky po celou dobu nerozlišoval mezi carským a sovětským impériem. Takže opět nejde o strach z Ruska, leč antavismus nesmiřitelné nenávisti, kterou nelze označit za rusofobii. Letmo dějinami moskevské Rusy až po postsovětské Rusko, co by důvodu vzniku rusofobie. Euroasijská Rus se sformovala v bojích s kočovníky od východu. Byla jakoby v situaci biblického Ábela, kterého ale asijský Kain nezabil, čímž zajistil, že moskevské knížectví posílil. Západ začal moskevskou Rus, dále jen Rusko, prakticky vnímat teprve v 16. století za Ivana IV. Ten se Západu nejdříve vzepřel tím, že zahájil válku o přístup k Baltu s Livonskem a později Německem. Následně pokračoval tím, že vyhnal z Ruska anglické obchodnické kolonizátory. Obojí, Němci i Angličané, pak po Evropě šířili děsivé zvěsti o tom, že ruská vojska jsou hordou vraždících kasičských primitivů a jejich car krvežíznivým tyranem. Ruští lidé, že jsou kombinací zhýralosti všeho druhu, především opilství. Jejich společenství je pak prostorem nevědomosti, vydírání, loupeží a všemožných dalších podlostí. Tento obraz v dané, celkově kruté době neměl podstatu ve strachu a bázni, leč generoval, tvrdím, že záměrně, ve veřejnosti Západu pocity pohrdání, nadřazenosti a především nenávisti, což není rusofobie. Pro úplnost hodnocení agresivity Ruska ještě poznámka ke Kavkazu, jde o region ne nepodobný Švýcarsku. Tam také mělo každé údolí svého kmenového vládce. Ti kavkazští se ale až příliš často v regionálních bitkách ucházeli o pomoc velikého souseda, takže se tam nakonec Rusko nenávratně a samozřejmě chybně zapletlo. Rusko po smrti prvního cara Ivana IV. Až do vlády Petra I. Velikého se pouze zmítalo ve vnitřních bojích, kterých mimo jiné využilo třeba Polsko, které se na 2 roky zmocnilo Moskvy, což neudělalo z rusofobie. Vláda Petra I. mě v tomto textu zajímá jen potud, že od jeho doby v Rusku vznikla a dodnes působí silná vlivová vrstva tzv. Západníkov. V současnosti se o ní všeobecně hovoří jako o 5. koloně, která konec konců měla svůj vliv i v sovětském Rusku. V očích Západu ale byla existence zmíněné vrstvy symbolem marné snahy zaostalého Ruska dostihnout úrovně skvělého Západu. Tehdy se na Západě už nedalo hovořit v žádném případě o rusofobii, ale o pyšné nadřazenosti nad věčně opilým mužikem, skorumpovanou byrokracií a tyranským carem. Ještě horší to bylo po smrti Petra I. až do doby Kateřiny II. Rovněž veliké. Za necelého půlstoletí vlády Rusku mimo jiné 4 carevny a zem se zmítala v neustálém zmatku, a vládci se měnili díky palácovým převratům v Sankt Petersburgu. V souvislosti se současností mě pouze zajímá, že za déle dobé vlády Kateřiny přešel Krym z držení Osmanů do rukou Ruska a Rusko se stalo suverénem v Černém moři. Její osvícená politika navíc posílila vliv západomilců a na Západě nebyl tehdy ani náznak nějaké rusofobie.
V 19. století Rusko bojuje prakticky nepřetržitě s Osmany, také s Persií, je napadeno Napoleonem a pomáhá Srbsku. Tedy se na západě neangažuje, leč on se naopak, kde jenom může, zapojuje do bojů proti Rusku a především svým vlivem se podílí na vytváření mírových smluv vesměs nevýhodných pro Rusko. Tedy opět důkaz spíše něčeho jiného než rusofobie. A jsem u Sovětského svazu. O ideologických kořenech vztahu Západu k Rusku v té době jsem se již zmínil v předešlé části tohoto textu. Proto z celého tohoto období zdůrazním jen dvě myšlenky. Proti hitlerovské spojenectví Sovětského svazu a anglosasů bylo od samého počátku ze strany prvního naivní chybou, sice vynucenou, ale přece jen chybou. Ze strany druhé pak principiálním podvodem. Tedy opět v žádném případě ne rusofobie. Po druhé světové válce se už vůbec nedá hovořit o rusofobii. Rusko je pod neustálým tlakem mnohem silnějšího západu, takže je vznik rusofobie doslova vyloučený. Kdo si dneska ku příkladu ještě vzpomíná na éru politiky DTNT, tak o sobě může tvrdit, že ví o jediné etapě vztahu Ruska a západu, v níž Rusko, přesněji Sovětský svaz, bylo na chvíli považováno za jakéhosi partnera západu. A přesto lze doložit, že i v té době intenzivně pracovali různé v uvozovkách vědecké, vojenské a další ideologicko-politické skupiny západu na programech konečné likvidace Ruska. Tedy zase krajní rusofobie. Západ sice nebyl připraven na tak bleskový rozpad Sovětského svazu, ale Reaganova strategie nesmiřitelného boje s říší zla nakonec vyústila nejen v rozpad Sovětského svazu, ale především v píchu západu, spočívající v totální nadvládě USA plus NATO nad světem, ideologicky zdůvodňovaným údajným koncem historie, spočívajícím ve vítězství liberální demokracie. Zmíněná pýcha z pocity nadřazenosti se projevily především v řízeném rozkrádání Ruska, což všechno byly procesy, které nenesly ani stín rusofobie. Ona doba euforie západu ze svého konečného vítězství byla ale narušena dvěma reáliemi. V ideologické oblasti hypotézou o střetu civilizací a v mezinárodních vztazích pak reálným zepětím několika zemí bývalého rozvojového světa k odporu proti západu. Kratičký vhled do české kotliny. Nebudu složitě rozebírat genezi vztahů obyvatel a především veřejně aktivních občanů Česka k Rusku. To už jiní provedli daleko lépe, než bych to vystihl já. Pokusím se pouze zhodnotit především verbální projevy současných vykonavatelů a iniciativních lokajů globální moci na území České republiky. Tvrdím s plnou odpovědností, že prezidentem počínaje přes premiéra po ministry Lipavského, Černochovou až neopomenutelného Rakušana jsou vším jiným jen nevyjadřováním rusofobů. Spíše bych řekl nekontrolovanou nepříčetností motivovanou zlobnou nenávistí. Pohrdání a nenávist obce mainstreamových novinářů lze doslova krájet. Pro ně je Rusko čerpací stanicí světa, prožrané korupcí, neschopné si demokraticky vládnout, dokonce i tu prvou státnost jim museli realizovat Vikingové. Technologicky zaostalé, bez podnikavosti a kreativity a proto chudé až bědné. Ze všech těchto, ale i dalších důvodů musí mít proto ta mužická komunita nad sebou bič, gosudara, s čím je ve velké většině dokonce výslovně spokojena. Pro její přirozenou divokost je Rusko nejagresivnějším státem světa, který chce celý ovládat a z toho důvodu je nadbytečně vyzbrojeno. A samozřejmě, že mu nelze věřit, protože uvedená negativa zakrývá lží všeho druhu, šířením dezinformací a všemi možnými způsoby manipulace s všelidským vědomím, jež umožňuje kybernetická technologie.
Atmosféra v zemi vůči Rusku je pak skvěle doplňována hollywoodskou a britskou filmovou tvorbou, v níž představitelem zla je vždycky krutý, leč přitroublý Rus v několika variantách a množství, který je zákonitě zničen skvělými vlastnostmi obdařeným nositelem západního dobra. Projevy vyjadřování a jednání reprezentantů politické moci a žurnalistů by podle mého názoru měly být předmětem řešení orgánů činných v trestním řízení. Jelikož podle ducha našeho právního řádu jde jednoznačně o trestné činy. V mých očích jsou produktem dlouhodobého šíření nenávisti, posilováním podvědomé nadřazenosti a pohrdání, jakož i pěstováním ideologického nepřátelství v uvozovkách demokracie vůči diktatuře. Všechno to opět nelze řadit mezi fobie. Sedmero odstavců závěrem. Ze všeho, co jsem až dosud napsal, mě vychází, že kolektivní Západ po celou historii styků s Ruskem netrpěl chorobným strachem, který by ho paralyzoval až k nečinnosti, tedy skutečnou rusofobii. Jeho chování vůči Rusku je naopak vším jiným než jednáním ve stavu úzkosti. Veřejná atmosféra vůči Rusku je vesměs dlouhodobě výtečně připravována a více méně skvěle realizována jako nepřátelská, dokonce v jistých obdobích doslova na boj, na život a na smrt. Ve státech sousedících s Ruskem mohly vznikat oprávněné obavy nebo pocity obav, leč podle jejich chování tomu tak nikdy nebylo. Důvěra, která je v takové situaci obvykle každému vlastní, plodí spíše ostražitost a připravenost, nikdy neumrtvující strach. Ve vztahu Západu k Rusku převládalo vědomé nepřátelství a bylo doplňováno záměrným šířením vlastní nadřazenosti až pohrdání Ruskem. A propos, je naprosto nelogické, abych měl strach z toho, kým pohrdám. Takže šlo fakticky o nenávist od určitého období až nesmiřitelnou a vždycky s výhledem sledujícím konečné zničení Ruska za účelem jeho oloupení o nedozírné zdroje. Kdo na Západě o vztahu k Rusku mluví jako o rusofobii, ten šíří módně řečeno desinformaci. Cudně tím, mimo jiné, skrývá svou nenávistnou ziskuchtivost za doktrínu údajného strachu z Ruska. Tomu všemu lze dohromady říkat protiruskost, nebo též antirusismus, ne jinak, zvláště ne rusofobie. Dovoluji si tvrdit, že antirusismus tak silného stupně, jakým byl a je antisemitismus. Takže vztah kolektivního Západu k Rusku není ničím jiným než zvrhlou formou, které se jednoznačně říká rasismus. Odpovídají tomu ku příkladu i neojedinělá volání po zabíjení Rusů, počínaje Putinem a konče všemi ruskými dětmi, které veřejně před několika dny pronesla jedna ukrajinská válečnice za souhlasu televizní moderátorky, jež s ní vedla rozhovor. Rasismus je dlouhověkou součástí vědomí Evropy, nejpozději asi od éry nadvlády římskokatolické církve. Prošel dalšími metamorfózami od anticigánismu přes zmíněný protižidovský antisemitismus až po současné antiislámství. Na úplný závěr ještě dvě myšlenky. Odmítám tvrzení, že antirusismus ze strany Západu nelze označovat za rasismus, protože Rusové jsou stejné rasy jako lidé Západu. Židé jsou přece pouze početně nepatrnou součástí semitů a přece se pojmem antisemitismus označuje jen a pouze protižidovský rasismus. V té souvislosti jen připomínám, že v dějinách nejednou byli všichni Slované považováni za Anglosasy či Germány za podřadnou rasu, takže podle nich to proklaté Rusko je jinou rasou. Za druhé se mi ze všech uvedených důvodů jeví, že je to naopak Rusko, které trpí pocity podobným fobii vůči Západu, kterou nazývá nacismem. A to je problém hodný další diskuze. Politroskom poslal do světa tuto zprávu.
Markov označil dvě země odpovědné za ostřelování záporožské jaderné elektrárny ukrajinskými ozbrojenci. Mluvčí ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová prohlásila, že Západ je spoluviníkem kyjevského ostřelování záporožské jaderné elektrárny. Politolog Sergej Markov v rozhovoru pro Politrosia jmenoval dvě země, které jsou skutečnými viníky provokací ukrajinských ozbrojených sil proti záporožské jaderné elektrárně. Maria Zacharová kritizovala západní země za spoluvinu na ostřelování záporožské jaderné elektrárny Krymem. Zdůraznila, že Západ pomáhá ukrajinskému režimu navzdory tomu, že to může vést k jaderné katastrofě způsobené člověkem. Sergej Markov, ředitel Institutu politických studií a bývalý poslanec Ruské státní dumy, v rozhovoru pro Politrosia označil prohlášení mluvčího ruského ministerstva zahraničí za příliš měkké a diplomatické. Ve skutečnosti Západ Ukrajinu nejen podporuje, ale také ji využívá jako nástroj. Ten, kdo ostřeluje záporožskou jadernou elektrárnu, není Ukrajina, ale anglosaský režim v Kyjevě. Jadernou elektrárnu ve skutečnosti ostřelují dvě země, Velká Británie a Spojené státy, jenže to dělají rukama ukrajinských zmocněnců, uvedl expert. Markov také vyjádřil přesvědčení, že Evropská unie bude i nadále přivírat oči nad situací v Záporoží. Brusel se nestará o to, že Evropané mohou trpět kvůli jeho jednání či nečinnosti. Demokratičnost evropských vlád by se neměla přeceňovat. Nevyjadřují vůli svého lidu, který jadernou eskalaci nepotřebuje, ale plní politickou vůli Britů a Američanů, řekl bývalý poslanec Dumy. Budeme pokračovat. Na řadě je Global Research a Peter Koenig. Když zelená zhnědne a nikdo si toho nevšimne. Představte si, existuje zelené hnutí údajně šetrné k životnímu prostředí, přátelské k lidem. Má relativně krátkou historii, asi tak 20 až 30 let, možná. Komu by se to nelíbilo? Zelená je krásná, předstírá, že chrání matku zemi a lidstvo. V průběhu let se stává stále populárnější a mění se v politickou stranu. Zelení. Stále silnější na celém globálním západě. Hovoří o mužském marnotratném životním stylu a vystupují proti němu. Propagují biopotraviny a bojují proti geneticky modifikovaným nebo GMO potravinám. Pronikají do parlamentů západních zemí a stávají se hlavními činiteli s rozhodovací pravomocí. Proměňují dvě desetiletí staré globální oteplování převedené na změnu klimatu do své agendy. Změna klimatu se brzy stane hnací silou zelených. Klimatické změny způsobené člověkem, což znamená, že úrovně oxidu uhličitého, tedy CO2, způsobeného fosilními palivy v roce 2022, vyvrcholí téměř na 420 částic na milion ppm. Vyplývá to z meteorologické stanice Amerického národního úřadu pro oceán a atmosféru NOAA v Mauna Loa na Havaji. Rozpočet NOAA na rok 2022 se odhaduje na 6,9 miliardy amerických dolarů. Je to nebezpečná úroveň? Jsme nuceni věřit, že ano. Agentura NOAA dodává důležité informace do agendy zelených celosvětově. Nevadí, že globální oceány absorbují asi 67 miliard tun oxidu uhličitého od vytvoření NOAA za 27 let, od roku 1992 do roku 2018. Ale komplexní systém pozitivních a negativních toků vytváří rovnováhu. Oceány tak emitují oxid uhličitý do vzduchu, totiž když je koncentrace CO2 ve vodě vyšší než ve vzduchu. CO2 z oceánů pomáhá živit rostliny na souši, když nenacházejí dostatek CO2 ve vzduchu. Rostliny žijí z oxidu uhličitého a uvolňují kyslík do atmosféry. Bez CO2 žádné rostliny, žádný kyslík, žádný život. Klimatičtí trpaslíci, zelení, tento malý detail pohodlně ignorují.
nezapadá to do jejich agendy. Kéž je výše uvedené vysvětlení pozitivních a negativních toků jen ilustrací inspirujících zamyšlení nad realitou, kterou klimatičtí šílenci a zejména zelení příhodně ignorují. Převzali lukrativní politické hnutí financované filantropy jako je Soros či Bill Gates. Také tlačí proti masožravcům v naději, že je přemění na hmyzožrouty. Zelená agenda je v procesu omezování lidských svobod úbohou a podvodnou manipulací mysli. Jinými slovy, lidstvo je nuceno věřit tomu, co není. Někdo se může ptát, čí je to program. Proč jsou zelení po celém globálním severu tak dychtiví pomáhat při jeho propagaci? Možná proto, že je součástí větší agendy útlaku, totální kontroly a přesunu majetku z dola a ze středu nahoru. Zelení přesně vědí, co dělají, jen se podívejte, co dělají v Německu. Pomáhají zničit německou ekonomiku a tím i ekonomiku EU. To je dobře rozjetý proces. Zelení obsazují v Německu 5 ministerstev, mezi nimi 2 nejmocnější, ministryni zahraničí Annalenu Baerbockovou a ministra hospodářství Roberta Habecka. Jsou zodpovědní za neúnavné prosazování sankčního programu proti Rusku, zjevně diktovaného USA, který uvrhne Německo a přidruženou Evropu potenciálně do nejhorší recese, jakou kdy Evropa zažila. Uzavřením ruských dodávek plynu, na nichž je německá ekonomika z 50% závislá. Zbytek Evropy v o něco menším poměru. Paní Baerbocková a pan Habeck a jejich kancléř Scholz jsou přinejmenším spoluzodpovědní za přijetí diktátu Washingtonu ohledně ruského sankčního programu vedoucího k sebevraždě Evropy. Do klubu se šťastně přidávají další jako Francouz Macron a Nizozemec Mark Rutte a další takzvaní evropští lídři. Je to svévolná sebevražda, protože všichni vědí, co dělají a proč to dělají. Nepracují ve prospěch evropského lidu svých krajanů, ale ve prospěch potácejícího se impéria a těch, kteří tahají za nitky dokonce i ve Washingtonu, jako jsou finanční giganti BlackRock, Vanguard, State Street a spol. Nazývaní vůdci světa zrazují svůj lid ubohými lžemi a indoktrinační mediální mašinérii ve prospěch jejich a finančních gigantů, kteří jsou připraveni ovládnout svět. Takže to, co žijeme, není ve skutečnosti diktát Washingtonu. Za zelenými a jejich agendou může být něco mnohem většího. Možná Světové ekonomické fórum WEF, což je zase viditelný nástroj všech dominantních finančních sektorů v čele se zmíněným BlackRock and Company a pak nějaké menší, ale stále dostatečně velké ryby jako Citibank, Chase a více. Všechny ty elegantně označené jako příliš velké na selhání a příliš velké na vězení. Generálním ředitelům a manažerům těchto finančních gigantů možná byla slíbena nějaká kompenzace za hraní. Určitě vědí, co dělají, ničí životy lidí a hospodářství svých zemí. To jistě stojí za tučnou odměnu, možná za život zachraňující odměnu. V mnoha částech světa, zejména v Evropě, jsou zelení stále oslavováni jako zachránci životního prostředí a lidstva. Málo kdo si však všiml předměny ze zelené na hnědou, z jejich ekologicko-sociální agendy do přímého fašismu. A ano, štědře financované takovými filantropy, jako je Gatesova nadace, Sorosův fond, Rockefellerové a Rothschildové. Spojování teček. Někdo s velkou věrohodností může spojovat body mezi klimatickou krizí, geoinženýrstvím, ničením úrody, hladomor a smrt, nedostatkem energie během předpovídaných ledových západních zim, žádným topením, přidáváním lidí s nízkou odolností k nemocem podobným chřipce, kvůli kterým účinné léky jsou odepřeny, takže onemocní a mnozí mohou zemřít. Studené zimy budou příležitostí k šíření chřipkových vaxů, masám, stejný obsah jako COVID vaxis.
zabíjejících miliony, protože lidé stále chřipkovým vaxům důvěřují a dostávají je po stovkách až tisících. Vzhledem k tomu, že jejich imunitní systém je již ohrožen různými injekcemi a posilovači covidu, může zemřít mnoho, možná stovky tisíc. Opravdu, sformujte očkování proti chřipce. Oficiální příčina úmrtí – covid. Skvělý argument pro další covid vaxe a spirála ničení života pokračuje. Probudí se lidé, než bude příliš pozdě? Pak je tu masivní destrukce infrastruktury. Pákistán je nedávným příkladem geoinženýrským počasím. Vedoucím zbankrotovaných zemí, které usilují o měnové zotročení od Mezinárodního měnového fondu a Světové banky. Zničení infrastruktury způsobené změnou klimatu dále snižuje spotřebu energie, omezuje vytápění, výrobu hnojiv na bázi fosilních olejů, což vede k nedostatku potravin a smrti hladomorem nebo nemocemi souvisejícími s hladomorem. Agenda je perfektní. Vše hraje roli ve scénářích snižování populace do roku 2030 podle Great Reset, agendy OSN, takže na konci dekády vax, jak WHO nazývá 2020, bude mnohem méně lidí. Elita, finanční hegemoni očekávají, že budou radostně těžit ze zkrachovalých malých a středních firem, jejichž aktiva byla vysáta a pryč do modrého nebe miliardářů. Obvyklí darebáci, finanční obři střílejí na obyčejné přeživší, možná vy a já, nebo na další generaci. Pokud se nepostavíme, nepostoupíme na další úroveň lidstva, staneme se z čistě hmotných bytostí duchovními entitami, vibrujícími na vyšší šňůře, můžeme být naštípáni. Myšlenka být elektronicky manipulovatelná pomocí algoritmu nebo robotů ve prospěch elity, samozřejmě, může být samozřejmě přijata dobrovolně, protože je tak cool být čipovaným transhumanem, šťastným 5G a přitom nic nevlastnit. To by byla konečná fáze. Z velké části usnadněno legendárními zelenými, kteří se změnili na hnědé. To se nestane. Je nás mnoho, jich málo a budeme vzdorovat bez násilí se zcela novým nemateriálním životním stylem, který se bude dynamicky vyvíjet. Také vám někdy zůstává rozum stát nad tím, co se událo v posledních 33 letech? Nejste sami. Poslechněte si, jak to vnímá Jindřich Kulhavý. Kam jsme to dopracovali po více jak 3 desetiletích? Není to tak dávno, kdy bylo vcelku běžné si k večeru sednout k televizi a pustit si zprávy. V době před rokem 1989 jste se dozvěděli, o kolik procent který podnik překročil plány na pětiletku, co nového soudruzi v Sovětském svazu vymysleli, jakých úspěchů jsme v rozvinutém socialismu dosáhli a jak velkým průšvihem se zase imperialistický západ v čele s ošklivými kapitalisty v USA prezentoval v posledních dnech. Občas nám tyto informace vyloudily úsměv na tváři, u občanů s nedostatečným smyslem pro poslušnost se podařilo zanadávat, nicméně zvyk byl železná košile a plno lidí si druhý den pustilo televizní noviny znovu. Po listopadu 1989 nám bylo zpočátku sympatické, když se zpravodajství stala barevnější, měli jsme pocit, že se konečně dozvídáme méně zkreslenou pravdu a větší počet pořadů přinášejících aktuální zprávy ze světa i domova si stále nacházel mnoho diváků. Nová studia, mladé tváře, inovace a široký záběr byl vcelku fajn, navíc zdálo, že politici a lumpové budou pod drobnohledem. Jak hluboce jsme se mýlili. S postupem času se nám média vrátila ke kultu osobnosti, kterého jsme se nezbavili dosud.
Někomu už se při zaznění sousloví Václav Havel kroutili palce za jeho života, jiným docházelo vše poněkud déle a je plno takových, kterým dlouhé vedení zůstalo dodnes a pořád tohoto exkluzivního disidenta s nějak zvlášť zářivým dětstvím a mládím vnímají jako nespochybnitelnou ikonu společenských změn. Nakonec je tu pár obchodníků s jím prezentovanými ideály, ze kterých si vybudovali vlastní image. Takzvaní posthavlisté zůstali usazeni tam, kde vedle nich dožívají bývalí komunisti a rukou nerozdílnou utváří právě ta zpravodajství. Nechceme nikomu křivdit, takže připomínáme, že Sovětský svaz a vzhlížení k němu byly nahrazeny stejně zaslepeným obdivem k USA, tedy pokud jsou u moci zrovna demokraté, a poslušností k Bruselu. Jako cíl bylo vybráno Rusko a všechny země, ve kterých bylo třeba zavést americký model demokracie o to více, když se to nepovedlo. Bývalí přátelé se stali protivníky, naopak lísání se k ošklivým imperialistům nabralo takové formy, že se vytratila jakákoliv kritika, byť by byla často oprávněná. S postupem času se ukazuje, že komunističtí pohlaváři mající na západ pivku se v mnohém zase až tak úplně nemýlili a pro lidi tady u nás udělali i pod ideologickou dekou často mnohem více, než dělá současná v uvozovkách moderní vláda. Nakonec se i ty televizní noviny, ať už se jmenují jakoliv, velkým obloukem vrátily svou pravdomluvností a způsobem informování zpět k tomu, jak vznikaly kdysi. Lidé typu Moravce, Wollnera, Witowské, Jakuba Železného či Friedrichové jsou opět televizními hvězdami, pracujícími přesně podle jim předaných not. Cokoliv, co vypustí z úst, na dálku čpí lží a manipulací, ovšem profesionálně přednesenou. Opět se z práce vyhazuje za nevhodný názor, viz nová hromadná propouštění z média na Slovensku, to, když byl na obrazovky vpuštěn, v uvozovkách vpuštěn, projev Roberta Fica. Kdo nedrží hubu a krok, jde proti proudu, má smůlu. To už tu také bylo. Přiznejme si, že tu máme další fenomény minulé doby, kterými jsou cenzura, o té jsme psali dříve, dále političtí vězni, zaprodanost umělecké scény, pápalášské manýry, momentálně navýšení platů vybraných státních úředníků, no a poté tu máme novinky. Asociální vlády zadlužující po předešlém rozprodání většiny majetku stát na desetiletí dopředu a likvidující školství, zdravotnictví, průmysl i zemědělství. Navíc mají zásadní problém se seniory a péčí o ně. A komu by to nestačilo, forma českého řiťolezectví prezentovaného pseudoelitami dosahuje nových maxim. V Bruselu řeknou Green Deal a my na povel zezelenáme, i když to znamená zrušení extrémně pro nás důležitého automobilového průmyslu. Na sjezd sudeto německého Landsmannschaftu jezdí bez uzardění naši politici. Předseda Pirátů usilovně pracuje na digitalizaci veřejné správy tak, abychom mezi prvními mohli zavést tzv. COVID pasy. Bez nich se za hranice nepodíváme, přestože COVID už dávno není hrozbou, ale pouze nástrojem. No a poté tu máme Ukrajinu. Díky níž máme možnost zjistit, kolik válečných štváčů u nás žije. I když je jejich chování de facto na úrovni trestného činu. Pokud se vám zdá, že je v České republice lépe, než bývalo v Československu do roku 1989, máte možná pravdu, ale ne až tak velkou, jak bychom všichni očekávali. Kdysi vadil symbol americké přísahy na tričku, dnes modro-červeno-bílý kulich. Srovnávat pozitiva a negativa doby před a po roce 1989 se donedávna zdálo být naprostou hloupostí. Bohužel jsme se dostali do doby, kdy rebelové z dob socialismu začali protestovat proti praktikám dnešních vlád. Vynecháme-li technologický pokrok a vezmeme-li v úvahu pouze ideologická hrašení, je třeba si přiznat, že současná doba je daleko více zkažená,
společnost zdegenerovaná a politici nezodpovědnější. A návrat toho, čeho jsme se chtěli zbavit, jen dokresluje marast, ve kterém se nalézáme. V sobotu 19. listopadu se v Roudnici nad Labem uskutečnil hojně navštívený a velice zajímavý litoměřický odborný seminář, kterého se účastnili mimo jiné Lenka Procházková, Ivan David, Radim Valenčík, Josef Skála, Jan Skalický a Petr Bohuš. Sami vidíte, v jak dobré společnosti se ti, kteří se zúčastnili, nalézali. A rozhodně nehodlám zapomenout na hosta ze Slovenska, Luboše Blahu, který účastníky velice dobře seznámil s tím, co se děje na Slovensku a ať chceme či ne, má to přesah i k nám. Byl jsem tam a musím říci, že projevy jednotlivých účastníků byly velmi dobré, ovšem dovolím si vypíchnout ten europoslance Ivana Davida, jehož skvělý projev byl navíc okořeněný osobitým humorem. Ovšem myslím si, že není od věci vás seznámit s příspěvkem Lenky Procházkové, jejíž esej je brilantní prací, skvělým řezem naší minulostí a současností. Myslím, že je žádoucí, aby se tento příspěvek, tato esej s názvem Falešní svatí, měla dostat co nejvíce do povědomí lidí, anebo, jak se říká, měla by se tesat do kamene. Dovolím si vám jej v následujících minutách předložit. Tak tedy Lenka Procházková a Falešní svatí. Legendy, jsou-li krásné a dojímají, se nemají ničit. Mnohdy však legendy záměrně překrývají pravdu. Už s knížetem Václavem to mají historici těžké. Kromě lepky, kterou si vyleštila církev svatá pro své pohanské rituály, jim na probádání nedlouhého života tohoto přemyslovce mnoho pramenů nezbývá. Fabulace kronikářů, rozevlátě sepsané na církevní objednávky, nicméně vytvořily velkou legendu o svatém patronovi a věčném panovníkovi, který nenechá zahynout nám ni budoucím. Jistou nápovědou nejen pro historiky, ale i zvídavý lid obecný je skutečnost, že zrození svatováclavského kultu horlivě podporoval sám údajný bratrovrah Boleslav. Když 28. září slavíme Den české státnosti, je ale nevkusné připomínat, že vražda knížete Václava v ten den roku 935 sice nebohého vynesla na pidestal mučedníka a světce, ale o následný překotný rozkvět českého knížectví se zasloužil právě Boleslav I. Ten měl v době tragédie teprve 20 let. Dávný zločin, kterému přinejmenším nezabránil, a následující události je téma hodné Shakespeara. Ovšem Boleslav I., přezdívaný kronikář jako ukrutný, si na rozdíl od Macbetha své převzetí moci tvrdě a dlouhodobě odpracoval. Nejen promyšleným pokáním, když zavražděnému vystrojil velkolepý pohřeb na místě činu ve Staré Boleslavi a o 3 roky později dal jeho ostatky přemístit na Pražský hrad do rotundy svatého Víta, ale především velkolepými státnickými činy. Během své vlády Boleslav připojil k přemyslovskému knížectví Severní Moravu, Krakovsko a Slezsko, navázal styky s Kyjevskou Rusí, dal razit první české mince, denáry, zavedl výběr daní a místo odvádění výpalného za křehký mír vedl po 14 let války proti saskému Otovi I. toho času římskému králi. Pak s ním uzavřel smír
a společně zvítězili nad dotírajícími Maďary. Za dobu svého panování dal tento Boleslav Ukrutný vystavět mnoho křesťanských kostelů, ale souběžně i opevněných hradišť. Zřejmě už se nedovíme, zda dal bratra zavraždit úmyslně, anebo šlo o spontánní vyvrcholení sourozeneckého sporu o politickou koncepci, v níž Václav prosazoval mír za každou cenu. Nespochybnitelné je, že Boleslav I. se svou neústupností zasloužil o centralizovaný státní útvar. To, že byl doloženým podporovatelem uctívání mrtvého Václava a přenechal copyright na jeho legendu církvi, svědčí o jeho politickém a diplomatickém talentu. Potřeboval nad svým knížectvím, jemuž čtvrt století pevnou rukou vládl, instalovat ochranu i do budoucna. A správně pochopil, že takovou pozici ochranáře má jedině nadnárodní instituce, tedy církev svatá. To, že se svatováclavský kult pak stal napříč časem zdrojem inspirace pro mnoho generací zemských umělců, je důkazem, že český národ má legendy a mučedníky v úctě. Nicméně Myslbekova socha už zachycuje Václava jako udatného bojovníka, neboť každá doba má právo měnit idoly podle aktuální potřeby. Přesto od své instalace na Václavském náměstí byl kamenný kníže na koni svědkem nejen nadšených oslav a díků zdání, ale i nejedné prohry a potupy českého národa. A tak se dvojznačnost Václavova odkazu hodí ke každému dějnému zvratu. Všimněme si také, že jména Václav a Boleslav vyjadřují totéž více slávy. Ovšem Boleslav, i když se zasloužil o vznik české státnosti, se uctívaným národním idolem nikdy nestal, dokonce se ani nepodařilo zjistit, kde spočívají jeho ostatky. Dalším slavným učedníkem je Jan z Pomuku. Jehož plačtivý kult na dlouhou dobu úspěšně překryl statečný odkaz mistra Jana Husa. Zatímco církevní reformátor a hledač pravdy nemá co by kacíř ani hrob, protože jeho spálené tělo bylo rozdrceno na prach a ten spláchly vlny Rýna, nebohý Johánek, umučený pro církevní pletichy vůči králi a hozený v celistvosti do Vltavy, byl zázračně nalezen a spočívá v katedrále svatého Víta. V 17. století byl Johánkův příběh oprášen a vhodně dopovězen, takže v 18. století se mučedník, co by ochránce zpovědního tajemství, dočkal svatořečení. Jeho naklonované sochy zdobí dodnes kdejaký mostek. A ta nejslavnější ční v Praze, na mostě Karlově, v místě, odkud byl asi Jan z Nepomuku shozen do Vltavy. Jeho promyšleně pěstovaný kult u nás záhy zlidověl, kdežto pomník mistra Jana Husa byl vztyčen až na samém sklonku habsburské monarchie, paradoxně nedaleko Mariánského sloupu, který byl symbolem porážky českých stavů v bitvě na Bílé hoře. Mariánský kult byl obecně jedním z hlavních trumfů baroka při jeho vítězném tažení proti času. Ukázalo se však, že na výmaz národní paměti to nestačí. Spontánní svržení Mariánského sloupu na Staroměstském náměstí i hned po vzniku Československé republiky je dnes zpětně nazýváno vandalským činem. Ovšem zakladatel novodobé české státnosti a suverenity,
Tomáš Garrigue Masaryk svržení sloupu uvítal těmito slovy. Jsem rád, že Pražané tu sochu povalili, protože ten sloup byl politickou potupou pro nás. Dnes ale napodobenina původního mariánského sloupu znovu bělostně ční tam, kde stával věkem sešedlý originál, čili nedaleko místa, kde byla v roce 1621 sadisticky popravena česká protestantská elita. Protestantství totiž stálo u zrodu evropských národních států, což obecná, tedy katolická církev, i dědiční mocnáři vnímali jako ohrožení svých pravomocí a zájmů. Současná Evropská unie, tedy její hodnostáři, chovají stejný odpor k existenci národních států, a protože účel světí prostředky, začínají poučeni starými příklady organizovat úklid i v novodobé historii svých teritorií. A zástupy lidí jdou pospátku vpřed, tak jako raci. Bronzová socha maršála Koněva spočívá pod plachtovinou ve skladišti, zatímco Vlasovci dobili Řeporie. Udatný vojevůdce Zelenský má na zelené kamizolce svítivého bílého lvíčka a bratři Mašínové jsou v pořadí na posmrtné ocenění svých zločinů. Ruského prezidenta Putina, zavěšeného na zdi kachlikárny v pytli na mrtvoli, střežili po dva týdny ve dne v noci, po dva týdny jeho veřejného pranýřování hlídky policistů. Jiní strážci nových pravidel a pořádků se vyškolují pro službu ve speciálním útvaru, který má zasahovat proti novodobým kacířům. Hledání pravdy a její šíření je opět trestným činem, tak jako kdysi, tak jako včera. Pod sochou knížete Václava se střídají demonstranti, jedni křičí sláva, sláva a druzí hamba, hamba. Ti, co drží české státní vlajky, jsou místodržícími označováni za proruské šváby a šmejdy, kdežto ti, co mávají ukrajinskými prapory, jsou velebeni jako pravověrní. Hloučkům nadšenců, kteří se před Národním muzeem ovívají modrým baldachínem se zlatými hvězdičkami a věří, že jsou pod vyšší ochranou, je ale vhodné připomenout, že Johánek z Pomuku, který vsadil na loajálnost k nadnárodní instituci, má nad sošnou hlavou taky hvězdičky, protože prý ozářili místo, kde jeho mrtvola uvízla v křoví u břehu. Jan Hus, připoutaný ke kůlu na hranici, měl na hlavě papírový kornout se symboly kacířství. Vězňové v německých koncentračních táborech měli na předloktí vytetovaná identifikační čísla, aby administrativa lágru měla snadnější práci s výkazy a odpisy. Nám chtějí dohlížitelé identifikační kódy nastřelit pod kůži. Pokrok nezastavíš. Ovšem naše životy jsou ovládány na dálku už nyní prostřednictvím magie, tedy televizních obrazovek, displejí počítačů a mobilů. Orwell nebyl falešný prorok. Pouze my jsme si namířili jeho dalekohled, z něhož odezíral budoucnost falešným směrem. Vážení přátelé, dovolte mi vyslovit domněnku, že kdyby 28. září roku 1935 Přemyslovec Boleslav v půdce s bratrem Václavem prohrál, měli by němečtí studenti historie další téma k výběru diplomové práce. Možná přeháním, spíš by to vydalo jenom na seminárku, ty bývají mnohem stručnější. Seminární práce na téma zánik českých kmenů a jejich asimilace z říší by se na těch 20 stránek při volnějším řádkování
dala se psat. Jméno rodu Přemyslovců by pochopitelně bylo uvedeno se spřeškami, protože diakritická znaménka, tedy i háčky, vymyslel až Jan Hus. A ten, pokud by se vůbec narodil, by neměl důvod zjednodušovat pravopis zaniklého jazyka dávného českého kmene, i kdyby mu přáli všichni svatí, a mohl vystudovat na nově vzniklé první německé univerzitě v Heidelbergu, neboť Praha, co by provinční město východoněmecké marky, by žádnou univerzitu neměla. Těžko by se stal rektorem a vyvinul se v církevního reformátora, čili kacíře, který by svou statečnou smrtí namířenou do budoucna inspiroval německé husity k revoluci proti nadnárodní vrchnosti. A Martin Luther by tedy neměl z čeho čerpat a místo pokračovatele Husova učení by se zřejmě stal úspěšným právníkem. Dějiny Evropy by se utvářely poněkud jinak a my bychom dnes necítili výčitky svědomí za to, že odkaz našich statečných předků nedokážeme uhájit ani pro školní učebnice, protože by prostě žádný odkaz zaniklého kmene neexistoval. Snad pouze zmínka v těch německých seminárkách, jenže on existuje v našich mozcích a srdcích. A my jsme na řadě obhájit i před koncilem, chci říct před Evropskou komisí. Je to závazný koloběh, sformulovaný do kréda, že pravda vítězí. Vážení přátelé, nevnímejte, prosím, můj příspěvek jako schvalování dávného atentátu. Chtěla jsem jen zaprvé objasnit, že 28. září je právem slaveno jako den české státnosti. I když to tak legislativci jistě nemysleli. To datum obsahuje kryptogram, věčný vzkaz pro nás i pro ty budoucí. A za druhé jsem chtěla vyjádřit přesvědčení, že zachování národních států je pro Evropu jedinou možností, jak se ubránit záměrům současných falešných svatých, kteří se chovají jako majitelé planety a pomocí anticivilizačních projektů jako Velký reset nebo Green Deal ji chtějí přeformátovat pro své účely. Bez ohledu na vedlejší lidské ztráty, plánované především na půdě Evropy, se kterými projektanti nepokrytě počítají. Zatímco kníže Václav se pravidelným výpalným snažil válce zamezit, současná česká vláda svými dodávkami zbraně na Ukrajinu a chystaným výcvikem cizí armády na našem území nezachraňuje mír, ale naopak přilévá olej do ohně. Není to naše válka, přesto v ní budeme nebo máme být poraženi. Žádného Boleslava nemáme, který by měl odvahu převzít odpovědnost za nás i budoucí. Musíme to zase jednou dokázat sami společně a vyhnat tuto protičeskou vládu, lépe řečeno bez vládu. Jak to udělat, to už tady vysvětlil Ivan David. Děkuji za pozornost. Na začátku dnešního pořadu jsem říkal, že hodina není nafukovací a zase jsem měl pravdu. Jsme na konci dnešní nadstavby včerejšího monitoru a proto mi nezbývá nic jiného, než říci to, co říkám vždy na konci, a je lhostejno, zda se jedná o monitor nebo jeho nadstavbu. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do čtvrtka loučí, ovšem dáli Bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.